výrazně poráží v prvním kole Romana Celého, lidoveckého kandidáta. Pavel Zůna za ANO má necelých 20% hlasů. Brno město, Karel Doležal, ČSSD, se probojoval v posledních hodinách na první místo, 19% hlasů, ale jen velmi těsně za ním je kandidát KDU ČSL Zdeněk Papoušek a na třetím místě za ODS s necelými 16% Jan Bubrovský. V Přerově tam si s přehledem počíná Jitka Zajtlová, KDU ČSL plus strana zelených, vysoký zisk přes 41% hlasů. Antonín Pracha z druhé místo, necelých 29% a Miroslav Rajzl je třetí, ale jenom něco málo přes 13% hlasů. Posunujeme se do Olomouce, na prvním místě Jan Zahradníček, 25,4% hlasů pro hnutí ANO, druhá je Alena Šromová, KDU ČSL, vedou spolu velmi těsný souboj, postupem třetí Karel Korytář, ČSSD, ale ten postup není nijak dramatický. Frýdek Místek, první místo patří Jiřímu Carbolovi v průběžném sčítání 21,5%, na druhém místě kandidát ČSSD Jiří Hájek, necelých 20%, třetí Stanislav Friedrich 19,4%, poměrně vyrovnaná trojice. Ostrava město, na prvním místě kandidát ANO Petr Koliba 20%, těsně za ním Petr Mihálik 19,8% barvy ČSSD, na třetím místě Radim Žebrák Ostrava 15,5%. V Karviné je na prvním místě Radek Sušil 36,6%, na druhém místě za ANO Martin Gebauer necelých 22% a třetí Tomáš Gali KSČM necelých 20% hlasů. Ve Zlíně Alena Gajdůšková, opět je to těsný souboj, kde se ve vedení střídali celé odpoledne právě kandidáti